Televize for People uvádí seriál Ohroženi. Hej, nováček, ne? Kluci, mám nápad. Budeme dělat, že jsme neviditelný. A on kolem nás projde a budeme dělat, že nic, ne? To je blbec. Čus, mám se hlásit do velitele. Děláš si prdel, vole, přišel v saku, vole. Hele chlapi, jen se vám chtěl říct, že tohle je váš nový strojník, tak se k němu koukejte chovat slušně. Jasně, šéfe. Pozor, pozor, výjezd, požár, kontejneru, ulice, u záhonu 19, Los Santos, připraví se Denis, SAS 27, Tatra 815, SAS 32. Pojďte chlapi, otlačíme to auto a pak tam chci jeden C-prout, jasný? Hej šéfe, myslíte, že je problém, když nám někdo ukradl hydrant?